Čau lidi, tady Čokopel Seba. Dneska vám řeknu o mém bratranci. Bude dobré. Takže první věc. Můj bratranec je... Jak si to říkat, začíná to na G. Druhá věc je frajer. Za prvé vychvaluje se s originál čepkou. Za čtvrté je, no, bych to řekl, takový cigán. Za páté je vůbec. Já vám i natočím nějaké video. Bude to pro práci. A jestli se vám líbilo vaše video, tak nám dejte like, odběr a komentáře. Like. A já se s vámi loučím. Můžete mi dát odběratele, bo ještě nemám ani jeden. A možná mi dají kamoši.